Mezi početnými návštěvníky slavnosti se objevil tentokrát i nejmladší Tomáš z rodu Baťů. Prvou, že jsem tady ve Zlíně na 1. maj, je vyblímaný tady hodně lidí a také úžasný počasí, no je úžasné. Pracuji ve společnosti Baťů, jsem ředitel naší vlajkové obchody v Evropě. Baťovský Zlín to byl vždycky symbol dobrých nápadů, pracovního úsilí i podnikatelského ducha. Zdali pak to ještě platí? Ten duch toho podnikatelského umu ze Zlíňáku vždycky prostě tiší, takže i bych řekl na té politicko-společenské scéně je to dokonce takhle uznávané. Byť bychom si to sami nepřiznávali, takže je to naše výhoda, je to naše přednost. Připravit podobnou akci je hodně náročné a není to zdaleka záležitostí několika dnů. Většinou začínáme už v únoru někdy přemýšlet o tom, která hlavní skupina bude, které další soubory a tak dále a tak dále. Je to docela dost, ale zatím to zvládáme. Spousta lidí, spousta dětí a prima zábava. Tak my se tady dneska staráme o takový hladký průběh, o průběh soutěží a je to perfektní. Je to perfektní, ale je to také náročné, nebo ne? Trochu, ale je to takové jako potěšující. Nás to baví, tak to je fajn, to je důležitý. Je to tady v pěkném prostředí a myslím si, že někdy příště bychom se sem rádi vrátili. Lidé byli na slavnosti u Baťovy vily a také přímo v ní hodně spokojení. Sešlo se jich obrovské množství. Chodíme každý rok tak bez vás. Byli jsme na Baloncích a teď zkusíme tady něco poskládat. My jsme tady jen chvíli, ale líbí se nám to velice. Je to tu pěkné, děti spokojené, až unavené.